Ondro, je to takový, jako když v podstatě tě vychovává celý život máma a dře prostě dělá, co může, aby ti k Vánocům koupila ponožky a potom přitancuje táta, který má prachy jako květinka až v dospělosti a koupí ti třeba vodní skútr. Takže já na tom vodním skútru teďka budu jezdit, ale budu se cítit provenile. Dobře, krásné přirovnání.